Takže připravili jsme si výcvik domácího vojska, to byla vlastně první československá armáda v původním složení ještě rakousko-uherští vojáci, kteří přešli do služeb Československé republiky. Ti ale dostávali také zbraně, které už pocházely úplně z výzbroje rakousko-uherské armády, takže jsme si připravili ukázku výcviku kulometu CSRG M1915 Šoša. Tento původní lehký kulomet francouzské armády se po skončení první světové války dostal do výzbroje nejen československé, ale i dalších armád spojenců vítězných dohodových mocností. Jedná se o jeden z prvních lehkých kulometů, někdy označovaný též jako automatická puška. Byl vyvíjen v letech 1903 až 1910 v konstrukční kanceláři Louise Chauchata a Charlesa Suttera. Prvních 100 kusů vyráběných ve zbrojovce Saint-Étienne v letech 1913 až 1914 bylo užito jako výzbroj do letadel. Teprve válečné zkušenosti a nedostatek automatických zbraní přiměly v roce 1915 francouzskou vojenskou správu, aby zadala výrobu i továrnám, které neměly s výrobou zbraní tolik zkušeností, jako byla třeba firma na auta, motocykly a jízdní kola Gladiator. Proto když se na ten kulomet podíváte, možná vás napadne myšlenka, jestli trošku nepoužili nějaké díly třeba z rámu kola. Každopádně zbraň používá puškové střelivo hráže 8 mm Lebel. Má jednořadý půlkulatý zásobník na 20 nábojů, kolega vám klidně ukáže. A mimo jiné tedy to střelivo bylo standardní puškové, takže to vám může ukázat druhý pomocník pušku Berthier, tu dlouhou. To je vlastně standardní puška francouzské armády. Stejně jako ty kulomety, tak i ty francouzské pušky se potom dostaly do výzbroje slovácké brigády, potažmo domácího vojska, protože jsme nakupovali vojenský materiál vlastně z Francie, částečně třeba i z Francie jsme nakupovali americký, vlastně přebytky z první světové války. Ještě pár technických informací. Kadence se pohybuje kolem 240 ran za minutu, účinný dostřel promířenou střelbu je 200 až 600 metrů, maximální dostřel až 2 kilometry. Ústěvá rychlost střely je 630 metrů za sekundu a zbraň fungovala na principu dlouhého záchluzu hlavně a střílí z otevřeného závěru. Závěr byl vlastně uzamčen otočným závorníkem s dvojicí ozubu. Hmotnost zbraně je něco málo přes 9 kg, což teda rozhodně není málo, na to, že to je lehký kulomet. Více než 250 tisíc vyrobených kusů ji řadí mezi nejvíce používané automatické zbraně první světové války. Vyráběla se až do roku 1922 a nejen ve francouzské ráži 8 mm Lebel, ale i americké 30.06 Springfield, německé 7.92 Mauser a jiných. Kulomet ovšem negativně proslul svou poruchovostí. Někdy bývá dokonce označován za nejhorší zbraň první světové války. To ale ostře kontrastuje s tím, že jich bylo vyrobeno více než 250 000. Jednou ze slabin kulometu byl jeho zásobník. Dobová příručka praví. Protože zásobník bývá nejčastěji příčinou závady při střelbě, je nutno věnovat jim největší péči. Zásobník musí být udržován v naprosté čistotě, musí být vždy namazán a řádně složen. Při každém čištění buďte prohlédnuty stěny zásobníku, nejsou-li někde promáčknuty, pak podavač, přídržky a hlavně péro je-li dostatečně silné. Zásobník buď nošen vždy ve zvláštních torbách k tomu účelu upravených. Ke cvičení nebuďte brány všechny zásobníky, poněvadž se přitom mohou snadno poškodit. Zásobníky nutno svěřit k uschování zbrojířovi. Další problémy dělalo také žebrování obepínající hlaveň, které jim mělo pomáhat chladit. Po vystřelení zhruba 300 ran se však zpravidla roztáhlo natolik, že se ve vnějším plášti hlavně zaseklo a znemožnilo střelbu. Pro zajímavost, střelecký roj nesl celkem 32 zásobníků, tedy 576 ran. Československí legionáři se s kulometem seznámili již na bojištích světové války, a sice hlavně na západní frontě, později také na italské nebo solunské, částečně také v ruské občanské válce. Do vlasti se dostal s vracejícími se legionáři z Francie. K domácímu vojsku, tedy původně rakousko-uherským vojákům, jak už jsem říkal, se dostal vlastně z těch buď to kořistních kusů nebo z dodávek. Dobová příručka definovala úkoly kulometu takto. Je to zbraň snadno přenosná, pohyblivá a proto pomáhá výdatně při boji pěšky v útoku i obraně a odráží dobře nepřátelské protiútoky. Lehký kulomet je zvláště důležitý při náhlých přepadech, pročež stal se nezbytnou složkou výzbroje jezdectva.
Původní dvoučlenná obsluha kulometu byla již od roku 1917 zesílena na 4 muže. Nejinak tomu bylo i v československé armádě. Obsluhu tvořil velitel, může zastoupit směrem divákům, zpravidla to byl desátník, střelec, první pomocník a druhý pomocník. Patřil k ním ještě také náhradní střelec, plnil též roli spojky. Dobová příručka praví, lehký kulomet je zbraň v boji velmi důležitá a jeho obsluha má být poněkud, pokud možno, iniciativní. Proto buďte k účelu tomu vyhledání muži inteligentní a především nejlepší střelci. Velitel kulometného roje je vyzbrojen karabinou a v mošně nese 4 zásobníky do kulometu. Střelec je vyzbrojen kulometem, pistolí a v mošně nese 4 zásobníky a čistící soupravu ke kulometu. Na jeho opasku si taky můžete všimnout zásobníků, respektive sumek na zásobníky právě po vzoru francouzské armády. První pomocník je vyzbrojen pistolí a přes rameno nese brašnu se 8 zásobníky a v mošně má ještě další 4 zásobníky. Kromě toho má druhý pomocník je vyzbrojen puškou, na zádech nese torbu s 8 zásobníky, tu jsme ještě zapomněli. Malý technický problém, ale jak vidíte sami, nebylo to úplně jednoduché. Takže druhý pomocník je vyzbrojen puškou, v tomto případě tedy puškou Berthier. Na zádech nese torbu s 8 zásobníky. Ona se vlastně lišila, protože standardní torba pro pěchotu měla vlastně dřevěnou konstrukci, zatímco ta pro zásobníky měla kovovou konstrukci. A dále měl nést ještě 4 zásobníky v mošně. Cvičení ve střelbě se prováděla v několika fázích. První důležitý návyk střelce bylo správné zalehnutí s kulometem. Střelec neležel v ose kulometu, ale naopak šikmu vlevo od kulometu v úhlu 30 až 40%. Předveďte. Opřel se o lokty a levou rukou zadrhadlo přitahoval kulomet k tělu a bodku pažby tlačil do ramene. Pravou rukou ovládal potom spoušťový mechanismus. Přepínač střelby s pojistkou se nachází na levé straně a po dokonalém zvládnutí střelby v leže mohl pokračovat případně i ve stoje. Takže předveďte ukázku střelby v leže. Velitel přeskočil povel k palbě připravit. Já možná půjdu kolegům pomoct. Možná jste si všimli, že na tom zásobníku má vlastně střelec takový plátěný potah. To právě mělo zamezit vnikání nečistot do toho zásobníku, protože on měl takové otvory v sobě, jednak to bylo k tomu, aby ten voják viděl, kolik tam ještě má nábojů. Samozřejmě to mohlo sloužit i k odlehčení toho zásobníku, ale ukázalo se to právě jako jeden z těch hlavních problémů. Po dokonalém zvládnutí střelby v leže pokračoval střelec ve výcviku ve stoje. Napovedl k palbě zbraň, sevře pažbu pod pravou paži a levou rukou podpíral kulomet za držadlo nebo lépe za zásobník. Přičemž ovšem musel dávat pozor, aby prsty nehmátl do výřezu ve stěně zásobníku a nespůsobil závadu v podávání nábojů. Následně přenese váhu těla o něco dopředu, by tím překonal zpětný tlak kulometu při střelbě. Střelec se pohybuje rozkročmo, aby měl větší stabilitu,
Oči jeho stále sledují cíl a dopad střel, čímž může obratný střelec palbu dobře říditi. První pomocník uchopí střelce levou rukou pod paží, nebo jej zezadu tlačí vpřed a tak jej vede, přičemž v pravé ruce má připraven plný zásobník, který ihned podle potřeby sám vymění. Desátník a druhý pomocník starají se o bezpečnost střelcovu a je-li třeba, nahradí na znamení prvního pomocníka střelcovu prázdnou mošnu svou mošnou plnou. Prázdnou mošnu pak druhý pomocník doplní z torby. Jak vidíte, kulomet nesklamal a předvedl nám svou pověstnou spolehlivost, nebo spíše nespolehlivost tedy. Mimochodem ty zbraně tím, že byly komorovány i na ty jiné ráže, tak tam... Tam vlastně docházelo k tomu, kdy při tom přerážování vlastně na ty americké náboje nebo do té americké ráže se to trošku spletli při nějakém přepočtu vlastně z metrické do té imperiální míry a proto tam prý byla trošku špatně rozměřená ta komora, proto se ten kulomet vlastně v té americké ráži více zasekával. Třetí část výcviku tvoří obraná střelba proti letadlu. Možná se vám to zdá divné, že s tak jakoby obyčejnou zbraní bychom dokázali sundat i letadlo, ale uvědomme si, že v téhle době letadla létala poměrně nízko a poměrně pomalu. Takže střelec nejprve nasadí a záretuje protiletadlová mířidla, následně se druhý pomocník připraví k tomu, aby vytvořil palebnou základnu pro kulomet. Francouzská armáda vytvořila pro tyto účely speciální nástavce na pušky Lebel a Berthier, do kterých se potom posadí vlastně to přední držadlo kulometu a střelec následně může rychle měnit náměr a odměr palby. V době první světové války proti pomalu a nízkoletícím letounům bez pancéřování i zbraň s takto nízkou kadencí a palebnou silou dobře posloužila, nicméně v pozdějších letech druhé světové války už to úplně použitelné asi nebylo. Já jenom připomenu, že zásobník této zbraně byl na 20 nábojů, ale ty náboje nebo ty zásobníky se úplně neplnily. Ono se většinou tam dávalo 18 nábojů kvůli tomu, aby se neničila ta vratná pružina, která vlastně vracela ten podavač. Stejně tak mohl být právě problém i způsoben tím, že vlastně by byl příliš naplněn ten zásobník a pak by se ten kulomet mohl začít zaseknout. Opět nějaký drobný výsledek. Tak možná jenom velmi v krátkosti, protože k uniformám se ještě dneska dostaneme, protože ve 12 hodin nás čeká přehlídka uniform, ale vojáci mají na sobě v podstatě původní rakousko-uherské uniformy v barvě polní šedi, pouze mají upravené adaptované čepice, výložky a někteří z nich mají na hlavě barety, což je pokrývka hlavy typická pro francouzské legionáře, ale byla trošku jako upravená, byla vyráběna i z té šedé látky pro domácí vojsko, slováckou brigádu a všechny tady ty podobné jednotky. Já vás ještě ve stručnosti seznámím s dalším programem, který nás dnes čeká. Vlastně v 11.30 to bude výcvik součinnosti družstva s lehkým kulometem vzor 26, a obrněným automobilem vzor 23 Želva. Ve 12 hodin již zmiňovaná přehlídka uniform, ve 13 hodin potom výcvik obsluhy těžkého kulometu vzor 37, ve 14 hodin tady vlastně u toho památníku pietní akt,
a v 15 hodin se přesuneme do muzea, do památníku Oldřicha Pechala, kde bude slavnostně otevřena výstava Leo Ecker a další vřesoviané ve službách Slovácké brigády. Ale teď už si myslím, že můžeme ukončit výcvik ze střelby z kulometu Šoša a myslím si, že si posádka zaslouží potlesk navzdory tomu, že tento kulomet prokázal i své nesporné kvality a nekvality.